Ahoj přátelé, tady Pavel Říha, vítejte u dalšího videa Future.Digital. Dneska budeme mluvit o DAO, neboli uh, decentraliz Decentralizovanou Autonomní Organizaci. Co to DAO je? Jakou má spojitost s NFTčkama? Proč je klíčovou součástí webu 3.0? A jak může změnit Vůbec strukturu lidský organizace, nebo ji minimálně hodně doplnit a, a být alternativou pro klasické instituce, a firmy, neziskovky a, a tak dále. Pokud vás zajímají tyhle věci, pokud vás zajímají NFT Web 3.0 virtuální světy, sledujte můj telegram kanál future.digital a zároveň dejte odběr tomuto YouTube kanálu. A teď už pojďme k věci. To znamená, pojďme si dát praktický příklad, protože na tom se to ukáže nejlíp. Tohle je NounsDAO. DAO. Je to organizace, která zhruba před 75 dny začala vydávat NFT. Začala každý den vydávat jedno NFT a zároveň udělala fond, kde 100% z prodaných NFTček jde do tohoto fondu a držitelé NFTček a můžou hlasovat, co s tím fondem bude, jak se tyhle ty prostředky využijou. To znamená, funguje to úplně jednoduše. A tady můžete vidět jedno NFT, který se draží dneska. A zároveň tady vidíte, jak vypadají všechny ty NFT. Zatím jich je na světě 75, a Aktuálně probíhá aukce o 75. NFT. Funguje to tak, že každý den a, vyjde jedno takovéhle NFT a ty NFT budou vycházet do konce věku každý den jedno. A, lidi se můžou zapojit do aukce o to NFT. Tady vidíte, že dnešní aukce končí za hodinu a 33 minut. Aktuálně je nejvyšší příhoz 192. Etheru. A, a, v momentě, kdy si někdo koupí tady Noun 75, a, tak bude součástí týhletý decentralizované autonomní organizace a bude spolu rozhodovat o, o, tom fondu, který mají uvnitř. Všechno, co zaplatí, těch 100, 192 euro, půjde na tenhle fond a členové té organizace, vlastníci těchto těch NFTček, za každý jedno NFTčko, co mají, mají hlas a rozhodují o dalším ubírání se celého tohoto projektu. To znamená, aktu aktuálně tam mají fond 10 408 éterů, což je obrovské množství peněz, a aktuálně o tom rozhoduje maximálně 75 lidí. Možná někdo má těch NFTček víc než jedno, ale je tam 75 NFTček, 75 hlasů, který můžou rozhodovat, co bude, co bude dál, protože za každý NFTčko mají jeden hlas, rozhodují skrze blockchain, to znamená, je to organizace, kterou vlastně nikdo nevlastní. Jasně, že existují nějací zakladatelé, ale je to organizace, která je skutečně decentralizovaná a stále přibývá počet jejich členů a můžou jít za nějakou společnou vizí a ten kurz můžou upravovat na základě hlasování. Každý den navždy vychází jedno NFT, lidi, kteří se chtějí do organizace přidat, se můžou přidat, tím pádem přispějou na její fungování, protože 100% z prodeje jde na tenhle ten fond, o kterým pak spolu rozhodují držitelé těch NFTček. je to zajímavý experiment, ale zároveň je to určitá nápověda, jak může vypadat nový typ organizací. Protože 10 tisíc éterů je fakt hodně, s tím už se dá něco udělat. A schválně si najdete aktuální kurz étera a uvidíte sami, že je to hodně. A tohleto je věc, která samozřejmě jde využít jako firma, v některých případech možná nebude úplně šťastný, že můžou rozhodovat všichni, ale v některých to zase bude ku prospěchu věci. Dovedu si to krásně představit na neziskových organizacích, kde to nabírá ještě nový rozměr, protože ten fond fakt může být využíváný pro dobrou věc, což bude motivovat lidi ještě víc k tomu, aby se stali součástí, aby tam za prvý přispěli a za druhý pak mohli rozhodovat. To znamená, dovedu si představit, že to může být zcela nový způsob fungování neziskových organizací. Dovedu si představit, že takhle vzniknou i silně demokratizovaný politický organizace. Dovedu si to představit ve spoustu různých podobách a způsobech a hodně nad tím přemýšlím, protože mi to přijde fakt dost zajímavý model, o kterém jsem přesvědčený, že postupně a i navzdory nějakým regulacím, který můžou přijít, bude pronikat do téhle společnosti a že je to regulérní model organizace, a řízení, který může ukázat obrovský potenciál do budoucna. Tak, to je to, o čem jsem se tady chtěl s váma dneska podělit. Dneska je jenom takový uh, rychlý a uh, krátký video o, o decentralizované autonomní organizaci, aby když to zaslechnete, tak abyste věděli, uh, co to je. A schválně nebojte se napsat mi do, do komentářů, jestli vám takovýhle organizace dávají smysl, jestli vás napadají nějaký specifický využití, kde by opravdu bylo skvělé takovouhle organizaci vytvořit. Uh, Dejte mi vědět, jestli myslíte, že to má smysl v podnikání takovýhle organizace, nebo spíš u, ten, u těch neziskovek, nebo si to dovedete představit jako o, politický organizace, nebo něco úplně jiného. A jsem zvědavý na vaše názory a postřehy a k decentralizovaným autonomním organizacím. A, a budu se těšit u příštích videí future.digital. Pokud vás to zajímá, pokud chcete být na blízku, přidejte se taky na telegram kanál, který můžete najít, když zadáte do prohlížeče adresu future.digital. Future mějte se krásně a uvidíme se u příštího videa. Ahoj.